Dorazili a hledáme prkínečko, přes který bychom sjeli s motorkama z vlečku. Tady máme domeček, autíčko, vleček a motorček. A tady autíčko, vlečíček a na něm pět motorčiček. Tak co, hoši, jdeme na to. Řekni nám, Honzi, něco. Jak se jelo? Já nevím. Já jsem spal. Tenhle řídil. Jak se jelo? Jenom nesklamal. A jo. Ale tady, kusu. Počkej, tady máme ty samolepky ještě všechno. Dej si to přečtem. Pět chlapů on the road. Na cestě.
Po včerejším dlouhém dnu jsme se pěkně vyspali do ještě krásnějšího dne. Vyrážíme od milé rodiny, která chtěla vyměnit svou dceru za motorku. Motorku jsme uhájili a tak jedeme dál. Máme tady náš první offroad. Byť Honzi. A tady jsme stále ještě netušili, co všechno nás čeká. My na tebe chlebem a ty na nás kamenem sam. Za co? První těžký offroad je úspěšně za námi. Jdeme hledat Ferdinanda. Ferdinanda jsme nenašli a tak jedeme dál. Hledáme ubytování na dnešní noc a především cestu k němu. Na kvalitní státní silnici sám ztratil rukavici. Nebo rukavičku? Zase ti to chcíplo. Vedu 3-0.
Honza našel výborné ubytování u bosenského vinaře. Dlouho budeme vzpomínat. Radost dnešního dne nám neskazila ani průtrž mračen, která přišla. Ráno nás přivítalo opět slunce, sežrané suchary, osel a kůň. Cestou do Mostaru jsme si zaskočili i do Chorvatska. Za občanské války zničený most je znovu vystaven. A musím říci, je pěkný. Jsme v Mostaru, na mostě. Tak to tady vypadá. Máme tady turistu Honzího. Ano. Cestou z Mostaru přišla studená fronta a s ní patřičný příděl deště a větru. Nakonec se z deště a větru stal vichr, který lámal i větve na stromech. Cestou jsme potkali bohužel i hovna. Ale prát mu to nebudeme. Skromná večeře pro dva. A to jsi mi skoro nic nenechal. Počasí se do rána umoudřilo a tak můžeme vyrazit dál bez nepromoků. Se bere jako spodek vidlice a dál. No, je to dobrý. A myslím, že jo. Thank you.
Včerejší déšť vykonal své a tak to občas klouže. Vstoupáme do Národního parku Durmitor. Prolákliny kolem cesty nejsou krátery po bombách z dob války, ale vznikly působením vody a zvětráváním podloží. Sam se už neudržel a vyrazil do terénu na výšku. Někteří mu možná záviděli, já ne. Vstoupáme do nejvyššího místa letošní expedice, 1921 metrů nad mořem.
autor komentáře měl na mysli popoběhli. Tady čoudí ze sáčku. Všichni se zdrželi skovat za to. Kdo váží jagu, je málo večer. Jo. Tak jak ještě daleko, Jiří, jak to vypadá? Jirka byl ráno u voliče, tady udělám detail. Místní černohorská speciální ta uprava. Máme to 61. Blížíme se ke Skadarskému jezeru, kterým prochází hranice mezi Černou Horou a Albánií. Námi v horách leží cíl dnešní etapy, Tét. Tak nám skončil asfalt a začíná sranda. Moc jsme se na to těšili. Někteří stále netušili, co nás ještě čeká.
Jsme v Tétu, vesnici a také národním parku, který se nachází uprostřed ničeho a především překrásných hor. Nezbytná ranní příprava a jedeme dál. Tady to ještě šlo. S přibývajícími metry nám začínalo být jasné, že asfalt dneska asi nepotkáme. Cesta pokračovala přes řeky, ale most jaksi nikde v dohledu. Když se někdo vykašle na ranní hygienu, může to i takto dopadnout. Tady šutr. Tady jsou hrany. A tady šutr, tak ty to musíš trefit. Jsou tady jenom dva oblásky. Ty dva bílí tady. Takže je furt rovně a víc klidu, no. Trasu vím, tak jedu. Ještě jí trefit. Poslední dokončil očistu a pokračujeme. V rytmu se houpeme pomalu dál. Vypadá to, že zde nejsme úplně sami. Trošku nás to překvapilo.
Kdyby to někdo nevěděl, tak takto se to má dělat. Jdeme se opět brodit. To, že jdeme špatně, ještě nevíme. Konečná, nevystupovat. Otáčíme se a jedeme zpět. Našli jsme správnou cestu, když to tak moc nevypadalo. Konečně asfalt, bohužel jen asi 200 metrů. Za místním konzumem končí asfalt a pro nás nadlouho i civilizace. Dolu, malé. Dolu, jo.
Čekám, kde je zbytek a z nudy fotím okolí. Nikdo nepřijíždí a já se kochám. Honzo, ty jak vidíš vodu, tak se evidentně neudržíš. Andy Hadr. Byla nutná. Hurá asfalt. Po 70-kilometrovém offroadu nás čeká pohodových 60 km k moři. Benzín v motorce, kafe v žaludku a já odpočívám na chodníku. Něco je ve vzduchu. Asi se už blížíme k moři. Motor sex on the beach. Po chvilce disputací jsme přesvědčili majitele, že přístýlka opravdu není to pravé a trváme na dvou chatkách. Ne vše, co bylo cítit, bylo moře. Není nad chlapskou romantiku při západu slunce. Je fajn mít celý resort jen a pouze pro nás.
Ranní kávička je nutnost. Albánská krajina nás překvapovala znovu a znovu za každou zatáčkou. Adventure menu vaří za nás v Národním parku Mavrovo. Sjíždíme z kopců dolů směr Skopje. Nižka Baňa, nejlepší večeře na cestě, exkluzivní šopák, výborné maso a neskutečně nízké ceny. Slušelo by se říci sedm statečných, ale opravdu tolik nás tu není. Klopíme to, co se dá. Poslední náklon, až jsme u Dunaje. Hraniční přechod ze Srbska do Rumunska máme na dohled.
touto benzínkou se známe již z Loňska. Dalších 100 kilometrů pak není ani jedna. A jedeme podél Dunaje. Krásných 100 kilometrů za minimálního provozu a bez limitů. Poslední zastávka u Dunaje. Pár fotek na rozloučenou a míříme do svaté Heleny. Od Dunaje stoupáme do svaté Heleny.
Už jen pár zatáček, až jsme v cíli. Ve svaté Heleně.